Kdo se v letošní sezóně chtěl dostat do nejlepší pětky nejlépe střílejících golmanů, musel z pěti puků trefit přesně hned třikrát. Před 4 lety, kdy jsme s touto disciplínou začínali, přitom 3 přesné zásahy stačily na vítězství. Teď už tedy to nejlepší z disciplíny o nejšikovnějšího brankáře. Branislav Konrád poslal do branky dokonce 4 puky, jeden ale nesplnil požadované kritérium, tedy nedoplachtil za červenou čáru. I tak si ale se 3 přesnými zásahy vytvořil osobní maximum. Před 3 lety mířil přesně 2x. Výsledkem je letos 5. místo. Proč ale jedna střela nepřeletěla červenou čáru? No, vymenil jsem hokejky, alebo teda vymenil prvý mi nový typ, takže jsem s tím začal trénovat. Zkusil jsem to najprv zastavit, toho jsem netrafil ani jeden. A neviem, no asi je tam problém nejak to zdvihnúť. Ešte si musím asi zvyknúť, ešte sme krátko na lade. Branislav Konrád už byl blízko ke gólu i v zápase. Konrád posílá kotouč do odkryté branky a pozor, to bylo těsně vedle. Branislav Konrád málem mohl potvrdit vítězství Olomouce. No ja nejak som o tom nepremýšľal, ale v Plzni sa mi to skoro podarilo v play-off. Myslím, 2 roky dozadu to išlo tak pol metra vedla. Ale priznám sa, že to nebol zámer úplne trafiť bránu, ja som to chcel len vyhodiť stredom. A nakoniec sme všetci čakali, či to hlavne nepadlo. A potom myslím, že za chvíľu na to dal nejak alebo predtým dal gól Filip Novotný, takže konečne sa to niekomu podarilo aj v extralíge. Z Olomouce sa presúvame do stredných Čech. Landon Bow šel do dovednostních disciplín už podruhé. Loni zkoušel rychlé rozehrání puku a skončil 8. Letošní střelba mu sedla víc. Prokladno vybojoval 4. pozici za 3 přesné zásahy a čas 18:88. Loni, když jsem musel kolem branky hodně bruslit, to bylo náročnější. Určitě jsem se přitom víc unavil, takže tahle střelba je určitě lepší, ale přál bych si ještě o trochu lepší výkon. Ale jsem rád, že letos byla střelba, bylo to zábavnější. A míříme za bronzovou pozicí. Tu si vystřílel maskovaný muž energie. Štěpán Lukeš moc dobře věděl, do čeho jde. Hned v prvním ročníku této disciplíny byl ve finále. Za 2 přesné zásahy tehdy skončil 2. Teď se zlepšil. Štěpán Lukeš také zamířil přesně 3x, stejně jako Konrád a Bow. Svůj pokus zvládl v čase 16:35 a ten při rovnosti přesných zásahů rozhodoval. Golmana energie rychlejší frekvence střelby poslala na 3. příčku. Tak první jsem teda netušil, že tam padnul, ale 3 asi dobrý. Výkon Štěpána Lukeše ale mohl být ještě lepší, v ruce totiž neměl úplně ideální hokejku. Vlastně mám 2 druhy a ještě mi nepřišly ty moje, který bych chtěl, takže jsem z toho měl trošku strach, ale 3 beru. Na své provizorní i na té zápasové hokejce, ale Štěpán Lukeš má jednu specialitu. Mně přijde ta tyč strašně úzká, no, takže potřebuji držet tu hokejku jako třeba větší průměr a to mi dělá právě ta páska. Štěpán Lukeš má tedy bronz. 3x podle pravidel skoroval i 4. Landon Bow a 5. Branislav Konrád. A jak to bude vypadat ve finále? Petr Kváča zkusí sestřelit vítěze této disciplíny ze sezóny 2020-2021 Filipa Novotného. Kolik přesných zásahů měl vítěz? Petr Kváča nebo Filip Novotný? Liberec nebo Mladá Boleslav? Vítěze se dozvíte v poslední reportáži této disciplíny na hokej.cz, hokejka.tv.cz a oficiálním facebookovém profilu Tipsport Extraligy.